Ale Roberte, tak já už jsem slyšel tu desku a musím ti říct svůj názor. Deska roku. Pro mě na 100%. Vůbec mě nezajímá, co vyjde až do prosince. Tohle je můj vítěz desky roku. Sdílíš můj názor? Mně se tvůj názor líbí a můj názor je, že to je deska desek a deska desetiletí. Deska staletí, deska tisíciletí. Nic lepšího není a nebude v České republice. Máš pravdu.